hezký večer. My jsme se vlastně nevstoupili dobře do toho zápasu. V 7. minutě, 3 vyloučení, 3 góly. Super. Zahrál velmi dobře přes silové hry, pak jsme se těžko zvedali. Podařilo se nám ve druhé třetině i vyhrát, respektive snížit na 3-1, ale bohužel vstup do třetí třetiny ve třech. Soupeř nás potrestal na 4-1 a potom gol 5-1. Zhrným projevem našeho mužstva nemůžeme být úplně nespokojení. Zajímavý je, že do stavu 4-1 byly přesilovky 7-3, pak soupeř začal hrozně faulovat, protože pětkrát byl venku. A najednou skončily přesilovky 9-8, takže je zvláštní, jak jsme asi chvíli hráli hrozně hrubě a pak zase hrozně čistě a soupeř hrozně hrubě, takže to je zajímavý. Díky, slovo předávám Richardu Královi, trenéru domácího celku. Tak k nám se na začátku zápasu přiklonilo štěstíčko konečně. Dali jsme tam první šťastný gól a pak jsme sehráli dobře přesilovky. Dostali jsme se do vedení 3-0, což jsme potřebovali nějak se chytit konečně. A ty hráči první třetinu hráli výborně, zahráli jsme dobře střední pásmo, nepustili jsme vlastně Boleslav k těm jejich takovým, mají výborný bruslaře, hodně bruslej, takže to z toho jsme, tímhletím jsme chtěli někde udržet. To se nám povedlo. Druhá třetina z naší strany nebyla úplně nejlepší. Samozřejmě ty hráči mají ještě v těch hlavách, co když se dostane góla, tak dostali jsme góla, ale bylo důležité, že jsme nedostali druhýho, že jsme tu třetinu uhráli s tím jedním gólem a bylo to 3-1. A samozřejmě pak rozlohu, když jsme dali na 4-1, tak ty hráči už jsem začal věřit, že prostě tohle to nepustíme a ten pak zápas jsme měli, si myslím, celkem pod kontrolou. Díky, nyní prostor pro otázky novinářů. Kde potala mladá fronta dnes? Já bych se zeptal pana Krále, jestli cítí potom první vítězství úlevu i sám profesor. Já si myslím, že celý mančaft cítí úlevu, protože ta šňůra byla, nebo vůbec ty výsledky od začátku sezóny nebyly dobrý a my jsme potřebovali prostě nutně už bodovat a naštěstí se nám to dneska povedlo, tam v kabině euforie a doufám, že ty hráči teďka se začnou trošičku víc věřit a že ten hokej bude trošičku zase bavit a že se zvedneme.